Takže ahoj, vítám vás u tohoto videa. A v dnešním videu vám řeknu o tom live streamu. Já vím, měl už být 4 hodiny, ale Periscope mi blbne a prostě všechno se nějak prostě zbořilo. Všichni už prostě přišli, takže nemůžu mluvit nějak jakože nahlas, tak nemůžu zrovna prostě to křičet. A taky ještě takže prostě všechno je nějak jinak. Navíc ten livestream jsem měla dva, ale chvilu docela, ani se tam ani nedělo, skoro. Ale připojila se tam docela takový lidi, jako třeba z Japonska, z Číny a takhle. A vůbec ne lidi, co mě sledují na YouTube, takže to bude úplně zbytečný a udělám jinačí program a to takový, že potom úplně později, tak za hodinu asi, možná za hodinu a tři čtvrtě, nevím, možná za dvě, já nevím, tak natočím vlastně takový video, který bude kdyby náhrada toho live streamu, bude to video, ale nebude to živě. Jak vám natočím, tak vám hnedka vydám a vy mi můžete psát do komentářů různé věci, pak natočím třeba další, budu to komentovat a takhle, takže to bude jakoby náhrada takového live streamu. Pokud budete chtít tohle, tak napište do komentářů, pokud ne, tak taky. Napište mi svůj názor a já už musím končit, takže ahoj a moc se omlouvám, ale já za to vážně nemůžu, prostě to celý blbne. Ještě se omlouvám za to, že je to takový rozmazaný, ale mi to nejde zaostřit, takže všechno se prostě sporčilo. Takže tak. Čau, moc se omlouvám, čau.